Tak. Jsme teďko ve druhém aktu ze tří. Měl by to mít tři akty. Takže, hromada vedlejšáků a hlavní dějová linka, ty vole. Jako nevím, no. Mohli bychom jít nějaký vedlejšák, já nevím, o co tady to, já nevím, o co jde tady v nich. Hej, vyslechneme si to, doktor Kong. Dr. Felix Kong, at your service. I have heard much about you. I hope that we can work together. That depends on what sort of work you have in mind, Mr. Kwong. Dr. Kwong, I am a clinical psychiatrist. Do you know what that means? I don't know. You like to dress up in women's clothes? That is very amusing. To bylo kurva cringe. I'm sure your sense of humor serves you well in situations where you feel threatened or insecure. There's not much threatening about a bloke wearing a dress, doctor. Never mind. Did you have a proposal to make? Despite what you might think, Mr. Devlin, I am a soldier. My battlefield is the human mind. My objective is to destroy the enemy's will to fight. There's a new field called psychological warfare. There's nothing new about it, Doctor. We Irish have been at it for centuries, on both sides of the pitch. Then, you understand why we must begin by sowing the seeds of fear and mistrust among our enemies. Our tool will be a traitor. In this case, a man who doesn't even know that he is a traitor. You got a crowd to turn coat. How? A combination of experimental drugs and hypnosis. I won't bore you with the details. Suffice to say, this Nazi will carry out my instructions. And what are those instructions? To assassinate a notorious Gestapo commander called Bauer. All you need to do is drive our impressionable German friend to Bauer's headquarters and make sure he completes his assignment. Now I'm playing chauffeur for a Nazi? Must be a chilly day in hell. Good day to you, doctor. I'll let you know how your little scheme works out. To určitě posere, já to budu muset vyčistit za něj. Bavorský kandidát. No, no. Tak. OK, zkusíme tadyhle tu vedlejší misi, pak půjdeme na hlavní. Tunky punky, díky za novýho suba, vítej tady, děkuji za podporu večerních streamů. Vítej mezi subs. Děkuji moc. Tak. To z toho auta je v pohodě. Vyzvedni nacistického bezmozka. Skvělej název. Jeden nacistický bezmozek. Dobrý den, Hansi. So, what's it like being a Nazi and all? My name is Corporal Spitz. I have a package for Herr Bauer. Oh. What's in the package? Whiskey, sausages, porno magazine. Christ, that's one hell of a gift basket. Where can I get one? I am Corporal Spitz. I have a package for Herr Bauer. Yeah, I gathered that. You just sit tight, Spitzy. Bauer's place is just up the road a bit. Ty vole, co mu to do prdele udělal? This is the place. You go on ahead. I'll be waiting here when you get back. Utíkej, utíkej, Hansi. Běž, běž. Koukej, dej tam ty klobásky, dej tam ty pornočasáky, jinak to udělá velký barabum. To vypadá, že dobrý. Zutritt verboten! Unteroffizier spricht. Ich habe ein Paket für Herrn Bauer. Bitte lassen Sie mich durch. Zu welcher Einheit gehören Sie? Woher kommt dieses Paket? Unteroffizier spricht. Ich habe ein Paket für Herrn Bauer. Das stimmt was nicht. Nehmen Sie diesen Mann fest und öffnen Sie das Paket. Fuck it, Herr! The Kwong's game just went pear-shaped. I'll have to finish off power myself. Já jsem věděl, že se to posere, ty vole. Jak můžou očekávat, že takovýhle plán vůbec vyjde, kurva? To jsou takový retardi. Dobře, dobře, já ho sejmu sám, stejně jsem čekal, že to tak dopadne. Papánáckové, sorry, projíždím. Ups. Tak, kde on se schovává, ten zmrt? Teď to přelezeme a snajpneme ho. Píčo, no. Tak hlavně, že ty vole nová fronta boje, Psychologic Warfare. To auto se jmenuje Vlk, má SPZ-ku Vlk, ale to mají úplně všechny auta v tadyhle z té hře. Jako nenašel jsem auto, který by mělo jinou. Ty čuráku, ty tam nevylezeš, že? Ty vole, kudy má, já se tam dostanu.
snad to tady play nějak přeskáká. Tohle buď bude nejlepší snipe ever, nebo ten nejhorší. Nějaký sázky? No. Řekl bych, že je docela dobrý. Tak, teď se pomalu spustit. Zpátky na ulici. Ty vole, musíš se chytat za každou píčovinu. Já ho zabiju. Jsem v píči, ty vole. Wow. Nice. Tak, to by bylo. No, stačí zdrhnout, to máme to splněný, pohoda. Jednoduchá mise, dobrý snipe, asasinačka. To s tím vymitým náckem nebyl úplně nejlepší, co to oni se rozjebali sami. Easy mise. Tohle bylo tak kurva easy, to kontrabandu už tady mám, ty vole, že mi leze ušima. Tohle GTAčko vypadá nějak temně. Hilarious and original. Takovýhle komentář jsem ještě neslyšel. Jsi to ještě nedohrál? Ne. Nedohrál jsem hru s 12-hodinovým hlavním příběhem za dva streamy, sorry. Jak si jsem to nestihl? A to je v pohodě, dneska to určitě dokončíme. Dneska se nenechám vtáhnout do intrik žádných vedlejších úkolů, pohodička čere. Tak, počkat, potřebuji tady. Ty vole, počkat, potřebuji semle nebo ne? Já si nejsem jistý. To je jedno. Kurva, já jsem se vrátil zpátky do té oblasti, kde jsem mohl být úplně jednoduše. Ježiši, ty vole, tady je záteras na každých 50 metrech. Tohle je prostě paráda, čili, fakt že jo. Tak. Postrej drift. Hell yeah. Dobrý. Tak. Opatrně, hlavně netrefit tady něco takového. Kdyby vyšla Saboteur 2, o čem myslíš, že by byla? Jako, hele. Udělám fakt velký skok a úplně odvážně řeknu, že by byla o zabíjení nácku. Ale jako, jenom můj názor, jo? Jenom můj názor, jo? Tohle to je skoro netriggernul. Agraeus spred pár rokmi si mi dokázal, že CZ, S-Guard, Splay scéna nemá. Rybu budoucnost a od vtedy pozerám tvoju tvorbu. DBTV, toto je můj první donáte, čo jsem poslal a na čkolovu zdar, D. Třebu dovnitř rychle, musím se schovat. Já nemůžu dovnitř, aha. Do piči. Kolik máme alarm? Dvojku? Piče. Musím se schovat před těma zmrdama. Počkat, tadyhle stojí pará dobře. Tak, a tady se zdrž chvilku. Tak 3 sekundy. Nice. Jako je docela pěkný, že v tohle stojí v téhle hře, jako když po vás jdou, tak jo, musíte utíct z té oblasti a občas ta oblast je docela dost velká, vaše auto je kurva pomalý, ale jakmile jste mimo tu oblast, tak stačí ty 3 sekundy a jste okamžitě úplně z obliga. A máte pohodičku volný ruce. Se mi líbí, že to jako nezdržuje zbytečně tu hru. Tak. Tyve, šel bych dovnitř se podívat na kozenky, ale tu radost vám neudělám, hlavní úkoly tady. Luke said you got something to tell me. When last we spoke, you showed little interest in what I had to say. I've not come to argue, Vittori. I'm here about the race. I've been working as a mechanic at a German motor pool. These Germans have loose lips. I've heard talk about a new addition to General Eckhart's private car collection.
And? He has the Aurora. The Aurora? Where? Eckhart has a country chateau north of the city. The Aurora is there. And you want me to go after her? I spent half my life designing that engine. She'll blow the paint off any car in Europe. You're going to need her if you intend to win this race. She's one of a kind. Somebody's sure to recognize her. Not after we finish dressing her up. Find the Aurora. Bring her back here. Those bastards should know better. Never steal an Irishman's girl. Enjoy it while you can, I can. Repoman. She's coming home with me tonight. Tak jo, jdeme pro Auroru. Tyto auto ze začátku. Ne, tohle z toho auto si neberu, díky. Tohle, nope. Nějaký dobrý auto? Někdo? Nikdo? Kamo, tady nikdy není dobrý auto, tyjo. Dobře, jak já si vezmu tuhle tu skurvenou plečku. Sorry. Tak. Pane Roman, díky za 50, dobrý skurvený pane Agreus, před pár rok mi si mi dokázal, že CZSK Let's Play scéna nemá RIP budoucnost, odtedy koukám na tvoji tvorbu. By the way, tohle je můj první donate, co jsem poslal, náckolovu zdar. Děkuji moc, pane. Děkuji za 50 korun. Doufám, že si užiješ dnešní náckolov. O tom žádná. Hráči se smrtí jsou sračka. Myslím, že jsou teďko v kyně lepší věci. Počkej, moment, vidím jinou SPZ-ku, opak, jo? Auta z garáže, to bych tam nejdřív musel nějaký zandat. Takhle zadarmo mi je nedaj. Ty vole, zase myslím na venku. A je to tady. No to auto bude tyhle daleko, to bude kdesi... Ježíš, tady je ta stěna vymrdaná. Ne, počkej, dobrý, jsou vole. Ještě není vlastně... Píča! Co to? OK. To je tady v hrádečku Wolfenstein, moje kára, nebo jak? Vypadá to tako. Do prdele. This must be the place. Jo, to vypadá jako ono. Najdi cestu dovnitř, pracuju na tom. Díky. Francisca, what the fuck is she doing here? Co to kurva bylo? Likely to answer a knock at the door. I'll have to blast my way in. Co to do prdele bylo? On vyskočil úplně kurva sám. Bez jakýhokoliv varování. No tak to je fakt paráda. Dobré no, dobrý skriptík. Musíme zaklepat prej, ale prej tam byla Francesca, če ne? To je ta nacistka, co má velký cecky z latexu. Mí lajky. Jak si poznal, že je to nacistka, tati? Kurva, to z tobe. Ježiš, oni mají ty raketomety. To je zase mise pro jednou, vole. Sorry, Jules. Já ty skurvený raketomety nenávidím, to je taková mrtka. I don't suppose these fuckers are likely to answer a knock at the door. I'll have to blast my way in. Já to budu muset normálně odřívat, já to budu muset prostě rozstřelit ty dveře, to chápu, ale... Fakt se tam jen tak spavnuli. Byla tam i stealth cesta? Jo, to většinou bejva. Ale ne, že bych ji úplně jako žral. Oh yeah. V kolik hodin dokončíš sabotéra? Včera je přesně v 9.44 a 27 sekund se odeberu na záchod, kde budu chcát přibližně 28 sekund. OK. Následně v 10.52 se odeberu na pozdní svačinku, dám si
2 rohlíky s máslem, celková hmotnost bude 70 gramů. A bude mi to trvat přibližně 2 sekundy 30 sekund. Teda 2 minuty 30 sekund, to je to, co jsem chtěl říct. OK. Co tím chci říct je, že nemám kurva tušení, kdy to do píči dohrajeme. Za prvý to hraju kurva na first feel, za druhý ani nevím, jak přesně to má být dlouhý. Takže ti vážně neřeknu, v kolik hodin to kurva dohraju. Ale tak to předpokládám ví kurva každý, kdo tady není poprvé. Tady by se hodila zákopová zbraň teďko, to je pravda. Si ji vezmu pro tu srandu. To fa... Jaký poškození? Odkdy vážejí 2 rohlíky skoro 1 kilo? Jsem říkal 70 gramů. Kilo je 1000 gramů, ale je v pořádku. Neboj. Pořádku. Já předpokládám, že to jste ještě nebrali. Was ist mit dem Kessler, Mädel? Dicke Stoppel, Hetzi. Herr Vorget. Wenn wir nach Paris zurückkommen, erwarte ich, dass Sie sich persönlich um Ihre Befragung kümmern. Ty vole, kurva drát, proč tu Francesku zabírají ze zadu? Nechci vidět ze předu. Co to je? Tak. A tohle z toho, na tomhle z toho streamu se jí vzdělává. Teď se jenom opravujou retardí, včetně mě. Zlatý hodinky, ty jo. Jaký vek sláká tady. To si všechno beru. Kozy jsou jenom náhrada za prdel. Já nevím. To už je na tvým posouzení. Tak. Jdeme spustit tuhle tu nádheru dolů. Ale schválně jo. Já tady jsem už tak 2 minuty. Teď vyjedu a určitě oni budou teprve čekat venku na mě. A nebo možná ne, protože já bych nechtěl teďko sejmout tyhle Francesku. Ježiši, ty vole, to je zase auto, kurva. Tohle auto nikdo nepozná na ulici včere. To náckům vůbec nebude podezřelý. Stačí tomu jenom hodit jináčí barvy a jsme doma. Bylo pravděpodobně nejvíc epický slow-mo v historii lidstva. Pane Bay, pište si. Moment, doši, kurva. Teď se člověk nemůže ani napít, když utíká z nacistického tábora. Výborně, trojkový alarm. Teď budeme v bezpečí, přímo tady. A jsme v pohodě. Dobrý. Přivez Auroru Victorému, no jak jinak.
krásný song nám tady hraje. Vybraný, ty opravdu, jste vytáhnutý od dědy, ty vole, z půdy, poprášili vinyl. Musíme zajít do Pay and Spray, no, to je pravda. Ty vole, já to rozjebu dřív, než tam dojedu. To není dobrý. Včera, jestli dojebu to auto, tak budu muset tu misi dělat znova určitě. A nebo mi to prostě jenom hodí spawn. Pane Bruder Hans und Fritz, díky za druhej. Jen poznámka, jsme dva bratři, Hans je ten mladší a retardovanější, Fritz to jsem já, ten inteligentní a krásný. Aha. To je sdílený účet, to je něco jako, když tady mají páry, sdílený účet. Chápu, chápu. Tak. Koukám, že Petřín v dáli tam pěkně svítí. Uhněte, pak je to žroutí, zajíždí, vle. You've done it! Oh, seeing her again is like finding a lost child. She's still hell on wheels. The crowds were reluctant to part with her. I only wish Jules could be here to see this. Get my toolbox. We have work to do. You got it, boss. To nikdo nepozná, nikdo v historii lidstva. Rolf Becker. Your new identity. You'll be posing as an amateur German driver. My friends in London made all the arrangements. What now? Now, I suggest you start practicing. You'll only get one shot at this. And there's no trophy for second place. Bude dneska jukebox? Čeru, vy se mě pořád ptáte na ten jukebox, vy ty songy máte fakt rádi, že jo? Tak jo, koko, já si dám klidně tyhle, já si bez problémů dám závod, proč ne? Tak. Ale no tak. U nás jsou kluci nějaký divný, mám prdel dobrou, mám i cecky na svůj věk. Ty vole, mám tohle to číst, když napíšeš na 13 let, nebo... Protože... To by potom bylo pěkně creepy. Každopádně, ohlížej se po holkách ploché jako stěny. No jo, to jsou ty mladý, ale... Je rozdíl, včera já vám řeknu úplně jednoduchý rozdíl mezi klukem a chlapem, jo? Kluci mají rádi hubený, vychrtliny, prostě dlouhý nohy a tohle. Chlapi mají rádi ženský, co jsou pořádně thick, OK? Prostě kdo nedokáže ocenit ženu, co je správně thick, tak to prostě, sorry, jako, ale ten u mě nemá žádný respekt. No ne, já musím vyměnit auto, ty. Hej, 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 to se potřebuji. Tak. Zpátky do okupované části. Za Halinu Pavlovskou bude respekt plus. No, Halina Pavlovská není thick, Halina Pavlovská je prostě tlustá. Mezi tím je kurva rozdíl. Marilyn Monroe je byla thick a ne tlustá. Aha, jo, my musíme pokecat. Kurva, Šone! What's the word? News on Maria Kessler's whereabouts. She's being held in the Hotel de Ville. Then I'll go in and take her out. Yeah, yeah, I thought so. I see two options.
There is a heavy gauge telephone line that runs across the street. Sounds like the quiet way in. What's plan B? Kick down the door and kill everything that moves. Subtle. I don't suppose you know where the holding cells are. I'm told they can only be reached from a concealed passage from the library. Any other surprises I should know about? I overheard talk of a German Special Forces unit. Some kind of terror squad. They made a bloody reputation on the Eastern Front. Now they're here. Taking orders from Dierker. You might want to take extra precautions. I'll come loaded for bear. Jako prostě čere, thick ženská a versus tlustá ženská, okej? Okay? Když prostě thick ženskou chytnete, tak je kurva za co to chytnout, ale nevypadá, když se pak podíváte na svoji ruku, tak to nevypadá jako kdyby někde u loktu zmizela v držce krokodýla, okej? Okay? Nebo v tekut, nebo prostě ty vole, no... Hej jo. Je to easy peasy, to rozpozná každý. Tlustá ženská je, když musíte prostě, když musíte opleskat stehna, aby se vlny rozestoupily, okej? Okay? To už jako... Oh. Jinak jo, dneska bych klidně dal jukebox, čili dneska jsem napumpovaný na to, aby jsme zandali nějaký jukebox. Díky na velitelství Gestapa. Oh yeah. Gestapo! Pardon, sorry. Tak. Teď jenom vylíst nahoru bez toho, aby mě se střelili, to bude easy. Kurva, možná to nebude tak easy, jak jsem si myslel. Já prostě nevylezu nahoru, ten kokot tam nevyleze. Focus, focus. Ježišmarja, kurva. Dneska je trend, že když loser nikoho nemá, tak si najde tlustou frajerku, aby byl sám. Cože? Teda, aby nebyl sám. To je píčovina, vole. Chlapi byli vždycky prasata, vole, chlapi vojedou všechno, co má díru, vole, jedno jestli to je tlustý, velký, nebo jestli je to starý. Že tady jsou dveře dole normálně, co si děláš prdel, ne? To mi říkáš až teď? Pojď, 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 pojď! Yes! Já jsem úplně doufal, že tady bude checkpoint, o kurva. Tak jo. Jdeme tady prozkoumat, jak to tady mají, jak tady mají náckové zařízenou knihovničku. Tyhle chlapci tady z gestapa. Ej, tohle to nejsou hoši z gestapa, ale to jsou obyčejní vojáci. Ty má by někde tajný průchod? Takhle. Gotcha, you bastard. Jsem schovával za výtiskem Mein Kampf. Dr. Sagte, das Brennen würde wohl. Alarm, Eindringling! Zítra tady bude Radovan, ano. Dneska jsem s ním mluvil, zítra dorazí Radovan. Ale nevím vůbec, co budem hrát. Něco musíme vymyslet. Sicher die Gefangenen! Das Saboteur! Tady je, ty kokot! GTA 4, ale bychom asi mohli. Píčo, to jsou nějaký elitní zmrdi. Co to je?
Ty krávo, tak tohle to jsou inačí hajzlové. Eindringling im Keller. Sichert die Gefangene. Super, no. Super náckové. Jesus, where did those freaks come from? Ty pičo, a běží další, no to je super. No, dobrá věc je, že z nich budou určitě nový zbraně. Jo, asi dáme zítra čedé to, asi dáme zítra GTA 4 s radovaným, to odevřem zrovna, no. Proč ne? Ady, no, děkuji za 6. měsíc, vítej zpátky na streamu, děkuji moc za půl roku. Co máte, chlapci? Terror MP60. Ty pičo. A tohle je brokovnice hrůzy. Brother in arms, mon ami. Please let me out. There is a lever in the office. Brokovnice hrůzy, to zní zajímavě. Merci, Sean. You want to Luke's fellas? We got to get out of here. Come on. Doufám, že ta GTA 4 ale pojede dobře na 60 FPS, protože ta PC verze tyhle to je tohrdaná. Maybe I can rig something up with that boiler. Maybe we can find another way. Uh-oh. Kokot. To žere munici strašně rychle. No to je jedno, to nikoho nezajímá. Damn, it's about to get hot in here. Wish I had time to rescue a few bottles of scotch. Nemáme čas na skotskou, ty zasranej irský alkoholiku. Sledím se, že náckové v hodící budově místo toho, aby utíkali, co budou dělat. Všichni se budou soustředit na mě, no jasně, to je klasika. Ksicht, jak tam byl pověšenej, co to do píči. To je hrozný, ty vole. A tamhle máme jednoho z terror skládu. To se měli vyřídit, to je na blízko, zkusím aspoň tu broku. Kamu... Já k němu skočím a v tu chvíli se z ničeho nic objeví další, ty vole. Tohle zbraň žere tak strašně moc munice. Crazy, díky za 3. měsíc. Děkuji. Brokovnice, ty vole, já myslím, že je má být dobrá. Takhle jsem si to představoval. Kde je? No. Jako tahle zbraň je super, ale když do ní nebudu mít náboje, ty vole, tak je mi ta nejlepší zbraň k hovnu.
krávo, to že střelí tak daleko. No a musím jít zpátky na 44. Munice došla. A nečka, tady ještě trošku. Kurva. Tak, musím vyměnit brokovnici. Za 44, to by šlo. Ulala! Neprůstřelný stůl? No to je základ. Vole, ty skurvy syni. Z Terror Squadu, ty vole, ty jako opravdu jeden zásobník ze 44 je nepoloží. To je jako fakt náser. Co se stalo? A ona je celou dobu tady. Gott im Himmel, this is madness. It's gonna be all right, darling. I'm gonna get you out of here. No, kurva, že já tu webku vůbec dávám do píče. Jo, jasný, tohle to je ta... To je ta dcera toho Kesslera, kterýho jsme zachraňovali z toho vlaku. Jaja. Oh yeah, hruzy války a nový a silnější zbraně. Takže si teďku můžeme koupit, tady je tento. To je tu teror zbraň, to byla prdel. Tak, ale musíme ještě dovíc za papánkem, takže potřebujeme dobrý a spolehlivý auto. Renoir Cruiser je skvělý. Ready. Then we're on our way. Tyba, už jsem normálně za tady z těch pár hodin sabotéra. This is no place to linger. Zajebal, to je víc nácků než v New Order. Vypadá to, že dceruška je tak vyklepaná z té záchrany, že vůbec nic nenamítá vůči mému řízení. To je dobře. Nekecat do řízení je základ spokojenosti. Papa! Maria! Gott in Himmel! I do not know how to thank you, Herr Devlin. I will never forget what you have done today. Seems His Majesty's government is in your debt as well. But don't expect a thank you note from Bishop. Bishop can go and shite. I don't work for... German machine guns. Nazi soldiers! We're surrounded! They must have followed you here. What? That's impossible. No one can... Damn you, Devlin! You've killed us all! No! Skyler! What the fuck has gotten into you? I can't allow them to take Kessler alive. There's too much at stake. I'm sorry, Sean. This isn't over yet. Get out of my way, Sean. Like hell I will. Oh, bloody hell. Don't make me regret this. Arm yourselves. We'll hold them off as long as we can. Nemůže mě Skyler střelit, pak by neměla svýho fuckboje. Tak jo, puste mě ven, já to vyčistím. Svíně nás sledovali. Velitelství tady má určitý životy. Tak jdem na to, Skyler, vytaz ty cecky a kosíme to. Co?
Okay. John! At the rear! Drž píču! Vole, dejte mi normálně, hej, kdybychom celý ten odboj vyzbrojili tady s těma bouchačkama, tak nemáme vůbec žádný problém. Ježiši, no tak to jsem v prdeli. Ty vole, já jsem nevěděl, že oni přijedou i ty, že jo, že přijedou i... Teror skurvisí. John, at the rear. Dobře, tak to abych si pošetřil tu lepší gunu, až přijdou. Plus 20 korun pro Václava. Čede, co kdybyste zavřeli ty svoje Omega Lul držky? Ty vole, proč nepoužívám tohle vlastně? Já jsem kokot. Dobře, dobře. Takhle už to kurva ne... Takhle už to neotočím. Ale hovno. Je to pevný jako skála. Já nikoho nevidím, tak od co tady? John, they're coming from the front entrance. Dobře, dobře, Veronique, už jsem tam, hned ta Edda, už běžíme. Není se čeho bát, je to jenom pár rácků, nic rozumíno. Skyler, co to děláš? Jaký výpad? Ona je nacistka, určitě je nacistka, čili. Watch for German sappers. They'll try to plant explosives on the building. Don't let that happen. No, Skyler tam jako běhá za nima, kosí je tam všechny na pohodku. Přijeli s obou dvou stran, takže jsme už určitě v klidu, jsme odrazili všechno, co šlo. Víc už toho nezvládnu, sorry. Píčo, oni jedou ještě furt další. Here they come again. Ty pičo, oni jdou ještě i ze stran. Já jsem tady kurva v sandwichi. Jak Sasha Grey mezi dvěma černýma, co to je, vole? Ten prostě neumře, tenhle teror kokot. Jo, jestli já rypnu, tak to budu muset dělat dost možná celý znova. Takže to chce dobře promyšlenou strategii. To je na píču promyšlená strategie, kurva.
hold it together. Ne. John! Do prdele, tohle je nejhorší mise. Tak pojď ty píčo. To je ono. A pozor, už jsou tady Yoshi. Nice. Ono to půjde, akorát já musím sednout za ty zasraný stříly. Já to nemůžu sestřelit, OK? Dobrý. Ty kokot. John! They're coming from the front entrance! Jaja. Veď tam sem. Dobrý. Předek v klidu. Nebo teda zadek. Tadyhle jsem zvědavý. Tady totiž nejsou ty vole, tady nemáme ty střílny, co? No, tady nejsou. Nečka, co oni jsou nahoře, vole. To je mrtka, tyhle. Ty píčo, to je sračka! Já nevylezu na ten vyjebanej žebřík, páček je tady prostě kurva tolik. Já bych musel vylíz už vnitřkem tam. Jeden teror? Ne. Nevím, jestli to byl teror, zmrt nebo ne. Fuck off. Tak. Předek. Tam naběhnu už tudy, má ty, ať nedostanu. Pokud to půjde, jo. Já ho nemůžu trefit. Ty vole, tohle je teda ale jinak prdeli. Tady to nemá smysl být za tím posraným samopalem. Choď do píči s touhle vypíčenou misí! Co je tohle za sračku, kurva? Tohle rání mě fakt ty vole sere u toho krytí. Ten samopal je úplně na hovno, protože má strašně svínský rozptyl, proto si vždycky beru pušku jako druhou zbraň, abych se mohl schovat
a s ní odstřelit všechno s přesností. Jenže teď to žádnou nemám. No tak to je bomba, vole. Tady tyhle jste samopaly v píči. Teda chci říct kulomet. Tak jo, teďka to padne. Dneska je tady málo lidí, páč streamuje Martin Rota. Martin Rota je hrozba pro všechny streamery, o tom žádná. Teď je tady vykempím. Ty vole, ten píči. Mě kropí, když tam jsem vojem. Měl bych být krytej. Ale ani hovno, kamaráde. Watch for German sappers. They'll try to plant explosives on the building. Don't let that happen. Co kurva dělá, ty vole, ten rebel? Oh, ne, má bombu. The walls are coming apart. No jo, no. Tady ta strana je v pohodě, spíš mi teďko ty vole, spíš teďko jde o ten bok. Dane Vochy, díky za třetí. Děkuji moc za tři měsíce, vítej zpátky. A pane Dacan, díky za čtyři. Vítej tak tady zpátky. Kdo ještě kurva chybí? Tady je někde, tady je jeden nácek vzadu. Ne, počká, už jedou zase. Ale. Ty pičo. Over there. They are attacking from the flank. Je tady sakra samopal, to musí být někde. Tady nahoře musí něco být. Do prtele. On tam nevyleze kurva před... Mě zlezni. Já... On chcípne, jasný, že chcípne teď. Já končím, vole, s touhle vypíčenou hrou, kámo, tohle je nejhorší parkourista, jakýho jsem kdy viděl, ty vole. To je takovej debil! Ty vole, žirafa kurva se skriplenýma nohama by tam vylezla, ale Sean to má v píči, vole, protože je Ir, kámo. There are entrance again! Christ, these bastards don't give up! Dělej, dělej, dělej! You are.
Tak pojďte, frickové, flákáte se, vole. Is it just like Dark Souls? Jo, docela bych dal znova Dark Souls. To asi brzo bude na streamu. Už dlouho nebylo Dark Souls, to je pravda. Asi tak. 4 měsíce. Max. Dark Souls s Radovanem je píčovina, protože ten na to nebude mít nervy ani omylem. Tak ukáž. No vidia. Tady jsou ty kundy. To fakt jako daleko nedojeli. Čili proč kurva zase ty vole píčete ve requesty? Sounds like a fucking tank. Wow. No jako tank, na tank budu muset ty vole... Na tank budu muset naběhnout s výbušninou, no. Doing? Regrouping. They'll be back soon with reinforcements to burn this place to the ground. We won't get another chance to break out. Take the Kesslers and go. What about you? I'll buy you as much time as I can. Veronique. I'm staying with Luke. No. I've watched my friends die to protect that man. Don't let them die for nothing. Let's move. Go! We'll rendezvous at the catacombs. Kde jsou kurva, ale? Ano, tohle je dobrý auto pro 4 lidi. Proč se, vole, furt snaží o Veronique? Ne, asi by měl by se snažit, vole, o Francesku. Hm.
Jeď na velitelství katakom? Co to kurva? I only hope that one day I will be able to repay them. Somehow. You will, Doctor. Just as soon as we get you to our laboratory in London. Blood cannot wash away blood. For your sake, I hope it can. Too much blood has already been spilled on your behalf. Papa, where are we going? Hush, mein Liebchen. We will be safe soon. Dobrý, paráte, že jsme utekli, nic se nám nestane. Jedna velká pohodička tady teďko, ty vole, v Paříži. A je, super, kontrola. Dobrý, dobrý, s tímhle mám zkušenosti. Proč já tohle to pořád dělám? Já nemůžu prostě počkat, ty vole, na to, až mi zkontrolou ty moje papíry. Tak, nic se neděje. Kam pak to zase frčíme? To je to pěkně daleko. Super. Jo, tady je ta zašívárna, tady v té čtvrtí, už vím. Tady jsme končili včera. Luke, where is Veronique? Where is she? It was chaos. We were separated. She was captured. Oh, you miserable bastard! She stayed for you! Sean! Give me 10 men. I'll bring her back. I cannot do that. What? Why not? The operation will proceed as planned. Once the attack begins, we will need every man who can carry a gun. I can't believe I'm hearing this. We're talking about Veronique. Our cause is more important than any one person. Even Veronique. Not to me it isn't. You cannot leave, Sean. We need you to drive the Aurora. Find yourself another driver. I'm out. Já. Počká, moment. Tohle je rovnou hlavní mise? Devlin, you look exhausted, my friend. I think you need to get some rest. Veronique is out there. Somewhere in this city. I'll find her. I won't rest until she's free of those devils. Yeah, I believe you, Irishman. I may be able to help. I'm listening. We will tap into the Gestapo's private telephone service. If it is done correctly. They will never suspect. And then? Then we wait and listen. Veronique's arrest is certain to draw attention. What do I need to do? At this moment, a storm is brewing in the skies over Paris. When it breaks, you will place wiretaps in a series of telephone junction boxes. The interference caused by the storm will mask the signs of our tampering. It will be dangerous rooftop work. Just give me the taps. I'll handle the rest. You must finish placing the taps before the storm ends. Oi. Then I won't dally. Watch your step up there, Devlin. I will be listening. If I hear anything, I'll send you a message. To je mafie z Německa? Jo, to je Německo, proto mají takový ten přízvuk francouzský. Tak jo, rychle najít vysílací skřínce. Jo, bude bouře, ha? To bude daleko jak svině a potřebujeme auto. Ano, tady je ončo. Sorry. Tohle bude sloužit proti nácku. Kurva. Vyplatí se jet na Blavikon na celý 4 dny? Já nevím, já jsem tam byl minulý rok jenom na jeden den.
s tím, že prej se tam jako i předchozí dny, jako pokud hraješ, pokud tam jedeš s partou a hraješ Gwent, tak asi jo. Já jsem tam byl jako hlavně kvůli koncertu, takže jsme tam byli na jeden den a stačilo mi to v pohodě. You first. Ah, that's the way to be. V Německu mají francouzský přízvuk. Bollocks. It'll be a fucking miracle if I don't get zapped up here. Der dort der Telefonleiter ist berauscht. Scheiße. Falls euch nicht zwei Parolen. Tak jo, gotta go fast. Do píči, tady je těch sniperů. Ty vole, no, tak tohle to, ale teda jako tahle mise si fakt koleduje o sniperku. Píče, teďko jsem zrovna okolo jedný prošel, jsem jí měl ekliprol. Golia, hi, díky za třetí měsíc, vítej zpátky, pane, děkuji. Dobrý, tak, to máme. Musíme se tebe tam vždycky... Ježiši, já jsem kretén. Musím se tam zhoupnout po těch kabelech, to je nejrychlejší. Co to je do piči? Kamo, tak umíš parkour nebo ne? Potřebuju, vole, jasnou odpověď. Smích tam. Motherfuck! Ty vole, on mě stejně zabije. A já musím odstřílet a potom teprve skočit na ten kábel. Obráceně to nepůjde. Hnedka toho prvního, kterýho tady sejmu, musím si z něj lootnout tu snipku. Bollocks. It'll be a fucking miracle if I don't get zapped up here. A jako kde je ta puška? Tak to je fakt kurva super. Vole, já se z toho parkouru, mě z něj jebne, vole. Tak, a jde se na to. Huh.
Tak, teďko je tam hlavně od sniperovat, než skočím na ten vyjebaný kabel. Už je tady na věži. Tak. Dobré, teďko už to jde v pohodě. Ty mrtvoly jim nebudou divný, na to nikdy nepřijdou. Pojď. Už tam říká vole outside snooping. Já si, proč kurva říká outside snooping? O čem to tady mluví? Ty kokot! Ne! Já se na to vyseru. Kámo, proč jim vždycky dají ten vymrdaný raketomet na úplně poslední část té mise? Jednu ránu potom a jdete zase ty vole od znova, kurva. To je taková mrtka, vždycky tam musí být nějaký píčusek, který bude mít ty vole ten vypíčený raketomet. Já jsem ho hlavně neviděl ty vole dostatečně rychle. Jediný co pak vidím ty vole je už ta raketa jak letí přímo na mě, mi rozmrdat ksich. To je fakt super toto kurva, excelentní. Bollocks. It'll be a fucking miracle if I don't get zapped up here. Tak. Potřebuju sniperku, takže ho sejmi potichu, okej? Okay? Páš se ho schodit dolů. A ti se půjde. Ne, dobrý, mami. Tak. Tak. So far so good. No more of that then. Also, hab ich ihr gesagt, weiter bohren. Protesten. Není to zase tak vtipný, nácku, přestaň se kurva smát. Protože na takovouhle bombu je tu tak málo lidí. 1900 lidí je málo lidí, čili já jsem stavil seru, čas zpátky do školy. By the way, kvalita nikdy nesouvisí se sledovaností, ale nikdy. Dobře, teď hlavně se střelit toho kreténa, opovažte. Dobrý, rakety jsou vyřešený. Tak co je? Ty mi neříkej, že to tam nedostřelí, vole.
such a fucking bullet! Tak. Úplně nemůžu minout. Pohoda, na tohle nikdo nikdy nepřijde. Mi se splněna. Teď teprve mám perk střelec. Střelec, ty vole, to bych měl mít už kurva buchví jak dlouho. Snad nechám teď zastřelit, ty vole, abych byl rychlej zpátky na základně. Co to je, kurva, Francouzi? Spíše do tím, že nevyjíždíš u českých streamerů při výběru CZ scény, aspoň mě ne. Kdo kurva na Twitchi vybírá CZ scénu, ty vole? To je jako kdyby si přišel do restaurace a řekl: ano, dneska, hele, čížníku, dneska chci jenom to menu, po kterým dostanu sračku, ok? Cute Supreme, díky za 5. měsíc, děkuji. 5 měsíců to letí jak voda, cením tyto gameplay, díky za zábavu. Já děkuju moc za 5. měsíc, vítej zpátky. Ups. Tak, ok, třeba na základ. Já jsem se mohl nechat zastřelit. Ty vole, já jsem se mohl nechat zastřelit, protože pak bych byl zpátky u objektivu, teda mohl bych jít rovnou na další hlavní misi a zbraně bych si tam už koupil. Bych se rovnou mohl mrknout na nový. Dobrý, auto nehoří. Man's not hot. Ale to teda byla zkrátka za všechny prachy, jej, to, že jsem jel tu dima. Sorry. Ajej. To bude za chvilku změna vozidla. Ale ještě ne. Ještě pořád ne. Skurvený náckové! Jsme na tohle, ve. Či kokot? Žádný kontraband toto nevybouchlo, nebo co? Nebýt týden ve škole se nevyplácí, pak píšete 5 písemek za 2 dny školy, ty vole. Povídej mi o svých problémech víc. Kurva, kdo mě zas viděl, vole, který nácek? Tady budu v bezpečí. Saved. Dobrý, tak, to by bylo. Můžeme jít, tyhle. Můžeme jít. Sean, listen carefully. I have uncovered the information we seek and more. Find me. Speak to no one else. Trust no one. Bryman. Trust no one. Please, don't.
Do piči, kde je zas ta mise, kurva drát? Tady tahle ta hra opravdu ten fast travel by tady vůbec neuškodil. Špatně zaparkoval, ty vole. Čí, kudy on se tam vyjíždí? Ty vole. Se jdu podívat nahoru. Tady musí být někde ten vjezd a já ho nemůžu najít, vole. Oh, fucking deadly! Aha. No, tady není žádný věst, ale tady se jde do kanálu. Why always have to be the fucking sewer? War is a dirty business. Devlin, are you certain we weren't followed? I won't make that mistake again. The raid on La Villette wasn't your fault, Sean. Someone tipped the Germans that Kessler was at the slaughterhouse. Someone with inside knowledge of the resistance. A bloody turncoat. I should have seen this coming. There is more. I found Veronique. Veronique? Where? The Nazis are using the Palace of Justice as a detention center for the political prisoners. They spit it out, Joseph. She has been sentenced to death. Jesus. How long do we have? We must leave now. There is no way to go through the prison defenses, but we may be able to go over them. I don't like where this has gone. There is a Zeppelin fueling station just outside the sewers. If you can get inside, I may be able to arrange transportation. On a fucking Zeppelin? What have you been smoking, Joseph? It's our only chance. There is a radio tower at the top of the fueling station. Contact me when you get there. Další Zeppelin. Jak dopadnul ten předchozí čere? A jo, jasně, už si pamatuju. Předchozí Zeppelin dopadnul, takže já jsem z něj vypadnul. Byla to velká pecka teda. Tak, kde pak to je? Hej, to je zrovna tady. Dobrý, takže jenom potřebujeme dovnitř. Pepa něco hulil, ty vole, Pepa hulil pořádný matro. Proč se mi chce něco nainstalovat na Originu? What? Je to je upgrade pro Star Wars Battlefront. Aha. Mám zájem, ano, samozřejmě, že mám zájem. Tak, momentíček, čere. Musím jít na Clicker Heroes. Sorry, jako, ale ty levely si sami nějak koupí. Neměl jsi jít tím kanálem? Ty vole. Nevím, jestli jsem měl jít tím kanálem, možná to šlo, ale tak já to vezmu klidně vrchem, že jo. Já nemám problém s tím tom všechno prorazit a rozstřílet na hovna. Nice, nějaký dárečky, jo. Gimme, gimme. Tak se mi líbíš, ty děvko. To je ono, běž farmit, jo. Přines mi ty rubínky. A to je vončo. Tak. Ty pičo, fuck je, yes, spadlo mi něco fialovýho, co to dělá? To je sračka. OK, to je zajímavý. Ty pěkná pičovina. No nic, no. Tak, co jsem to chtěl? A no jo, jasný, tady jsiš. Jo. Oh, to je poškození, ty pičo, to je DPSko. Tak. Ještě upgradeneme tady z toho odsasa. Jak jako nestačí body? To je pičovina, skurvina. Tak. Kde jsme to byli? A jo, jo, jasný. Sean, ty jsi takovej kokot, ty vole. Počká, počká. To je ale ve vodě. Kurva. Jak se tam mám jako dostat?
Ty vole, tam fakt musím tím kanálem, to je trapný. Tak to se nechám zabít. Shit. Když teďko chcípnu, tak mě to spawne u nich a můžu jít rovnou kanálem. Easy peasy. Návrat na velitelství, prosím. Počkat, ale velitelství, ty vole, ne. To mě hodí někam úplně do prdele. Si mě dá opakovat. To nás hodí k němu. Francouzský prdele lezeš, jo? No nevím, no. There's the fueling station. Záleží z jaký asi. Ty, to je rychlejší král, než jaký zvládá CJ. To znamená, že černoši plavou hůř? Ah, kurva. Ježiš, tady jsou terorkundy. No tak to je super. Další teror, kokoti. Tardí. Tak, co máte pěknýho? Aj! Dobrý, jakž takž. Co jsi to měl za zbraně, ty fricku, vole, ty máš náboje do té mojí, kterou tady já mám. Ale ty mi na to prostě úplně sereš, vole. Aspoň, že je tady absint v tom kontrabandu, ty vole, když už nic jinýho. Aspoň bude co pít. Asi bude lehčí najít schody, co? Nebo žebřík, jasný. Mí toho kropí trošičku moc těch nábojů. Co je kurva? Kdyby mě mrdají ještě i z mostů, no ty píčo. Kde jsou všichni plebs? Oni vylezou, až se bude hrát GTAčko, neboj. Nekopej do vosího hnízda, ty vole. Josef, can you hear me? I'm in position. Good work. I sent out false orders on the German command channel. A zeppelin has been diverted to your position. What's the plan? You need a stowaway aboard the airship. It will take you directly over the prison. This mad scheme of yours is gonna get me killed. You realize that? In all likelihood, yeah. But that can't be helped. Call me back when you can. Jak nedá do píči pomoc, ty vole. Oj. Vole, bejt na tom mostě. Teda bejt blízko toho fašistického. Ty smrdí to ani snad nemusí přebíjet, ty vole. Man's not hot. Huh? Oh yeah. Dobrý, jsme vevnitř. Co po mně ještě chtěj? They're taking off. Jak se mám dostat nahoru, speciálně...
Okej, okay, tak se jenom profrčíme. Nic dalšího. That's one hell of a view. This city has seen better days, but the old girl hasn't lost her charm. Nebudu nikam skákat, ty vykrve žíznivý parchanti. Tamhle potřebujeme. Tohle bude jump roku. Dobrý. Ty prostě si musíš písknout, vejď skurvenej náskup. Prisoner number 72169. Henri Durante, found guilty of spying. The penalty is death. Ty vole, ještě štěstí, že ona je až úplně na konci. Prisoner number 48310. Maria Ramirez. Maria Ramirezová je mi u prdele, tu si klidně zabijte. The penalty is death. Shite. Do I'm in trouble. Já budu potřebovat sniperku, ty vole. Ale i když ty vole, i když snipnu toho popravčího. Prisoner number 72169. Henri Durante. Found guilty of spying. The penalty is death. Turn in all francs, gold and precious gems. Prisoner number 48310. Maria Ramirez. Found guilty of unlawful political speech. The penalty is death. Ty píčo, jaký sprint. Dobrý, v pohodě, mi se hotová. Ona už se postará o ten útěk. Já ne, no. To je fakt bomba. Já jsem fakt rád, ty kokot, že se mi ty vole spustí cutscéna přesně v moment, kdy chcípnu. Prisoner number 72169. Henri Durante. Found guilty of spying. The penalty is death. Son of a bitch! Prisoner number 48310. Maria Ramirez. Found guilty. Co? Tak teď absolutně nevím, co mě kurva zabilo, ty vole, potom co jsem rozbil bednu. Potřebuji sniperku, jenže tady ty vole, já nevím, kde je ten mrtvej ocas. Už tady není, že jo? Henri Durante. Found guilty of spying. The penalty is death. Prisoner number 48310. Maria Ramirez. To přežiju, tohle se není zas tak velký pád včere. Jak to má úplně v píči, ty vole, že do něj střílim. Ty krávo, dobré no.
Ten tu svoji práci bere fakt vážně, no. Vole, ty tam dobře solej, tak to je fakt super, ty vole. Čo ne, ty seš takový kokot! Já než najdu vstup, ty vole, tak ona už bude dávno mrtvá, to nemá stejně smysl, vole. Dík, hro, dík, cením, ty pičo. Jako možná by bylo dobrý tady mít nějakou skurvenou přístupovou cestu, vole. Prisoner number 72169, Henri Durante, found guilty of spying. The penalty is death. Prisoner number 48310, Maria Ramirez. Found guilty of unlawful political speech. The penalty. The penalty. Kdybys neskákal vedle žebříku, jak ti zbydou HPčka, to je regenerace životů, by the way. Takže za 3 sekundy jsem zpátky na plném stavu. Jak to má úplně on úplně rozkropil! Kámo, on sklopil ten kulomet a úplně jich promrdal 50. Co mám dělat proti takový brutality, kámo? Já vím, co udělám, já skočím na tady ten špagát. A sjedu k němu. Found guilty of spying. The penalty is death. Prisoner number 48310. Maria Ramirez. Found guilty of unlawful political speech. The penalty is death. Pojď, pokračujte s tou popravou, prosím, díky. Co? Ty už se dostal až k ní? Ty vole, to bylo nějaký rychlý, ne? Ty myslíš, že jich tam má víc, ty vole? Henri Durante. Found guilty of spying. The penalty is death. Ten popravčí. Ne. Kámo, je tady vůbec někdo na mojí straně? Tak. Bomba. Čau Veroniko, jak se daří? Sean? What are you doing here? Co asi ty krávo pitomá, zachraňuju tě do píči, co si kurva myslíš, že to vypadá, že dělá?
Get up in front. I'll take the back. Ryman, let's move. Tohle to vypadá, jak kdyby ty náboje normálně šly do strany, jo. Shit! Here they come! Listen! I hear airplanes! We're being tracked from the air! Do prdele! Náckové na nás nasadili těžký kalibr. Step on it, Bryman. What do you think I'm doing? To není čarovná tureta, čili. Roadblock up ahead. I'm on it. Now, drive through. Jesus, I think we just used up the last of our luck. Yeah, ty pičo, to auto má boukačky pod kapotou. Takový potřebuju, to je úplně bondovský auto, kdyby Bond byl nácek. Keep her steady. Faster! Get us out of here! I'm going as fast as I can! To je Gestapo mobil, no. V pohodě, už jsme na venkově, tady nás nikdo nebude pronásledovat. A little trick you've got me. That's just grand. Now let's get the fuck out of here. Ty právě se střelil, ty vole, normálně německý letadlo. Voda. Ten zvuk, kámo, já hraju Star Wars. To jsou TIE Fightery. Give them off us! The attack is coming apart! Shut up and drive. Did they say close only counts in harshes? Gestapo mobil jako... Nic moc, no, dostávaj. Ty už jsme v pohodě, řekni. Musíme být v pohodě. A nikoho nevidím, hlavně okolo. Můžu dostat do chatu nějaký easy clap, čili? Kurva, sorry. I'll get Veronique back to the catacombs. Ditch the truck and meet up later. Thank you, Yosef. You saved all our lives. You showed a lot of brass back there, mate. I guess you are even now, yeah? Go, I will find you later. 750. Kontrabandu. Tak, Veronique, vypadni, vole. Jsi ještě furt tady jako... Pravděpodobně tě furt chtějí zab... Aha. Veronique, are you alright? I thought I was going to die. I was certain of it. Being afraid is nothing to be ashamed of. I was not afraid. I am ready to give my life for what I believe. Tak ona se nebála, jo? Jak tam vole normálně střílela jednoho po druhém. We can't stay here. Let's get moving. Zero One, dík za devátý. Tak už 9 měsíců, Vojtě, chodí jsem dobrovolně, házím 130 korun a pořád mi to za to stojí. Jen teď bohužel nestíhám ty streamy, ale tak napravuju to záznamy. Pokračuju dál ve svojí tvorbě.
Danke, pane, danke, děkuji, děkuji. Za 9. měsíc. Tak, nastup do auta. Dobře, Veronique. Proč jí... Čere, vidíte to taky? The fuck? To si děláš prdel, ne? Ta tam má srolovaný šestky, kámo, který jsou normálně až ke kolenům, ne? Co to do píči? No jako, já myslím, že kdyby tohle to viděla Alžběta Trojanová, tak jí klepne, ty vole. Dobré no, super no. Štěstí, že tohle to nemá Skyler, ty vole, ta to taky jako má docela ostrý. Proč prostě jenom nevyběhne proti těm náckům a neskosí je těma kozama, kámo? Did they escape? They're safe. And Luke? He's been looking all over the city for you. You don't need to lie, Sean. I know Luke did not send you to find me. He's in a tough spot just now. Luke's first loyalty is to the cause. I can understand that. The only loyalty I know is the sword a man owes his mates. Jules was lucky to have you. Ty vole, to je skákání koziček jak v nějakém japonském anime, vole. Veronique! But how? If you are here to bask in my gratitude, you... I've come to warn you. Somebody's been talking to the crowds, Luke. You need to call off this crazy plan before it's too late. It's already too late. There won't be another chance like this one. We must see it through, no matter what the cost. You're gambling with other people's lives. We have been gambling from the beginning. Are you coming? Now, the Aurora's frame has been loaded with 80 kilograms of high explosive. The blast will be heard across the city. That will be the signal for attack to begin. We will strike simultaneously at these locations. What is our plan for getting the driver out? There isn't one. Once the race begins, it will be on his own. But I don't see the Irishman here. Who will drive the Aurora? That honor will be mine. To děda natáhnu elastiáky. He once told me never to throw my life away. We were talking about revenge. This is something different. I can see your point. But you're forgetting one thing. I'm the one that started this race, and I'll be damned if I'm not the man to finish it. Take Vittoria and the Kesslers to the Bell. The Russos will know what to do. The fuck? Pičovo, nemohl mu to prostě rozmluvit nějak šetrnějc. Jir se s tím prostě nesere. Nula mrdů dáno. We can see the Aurora from here. We will be watching you the whole way. I am proud to call you a friend, Signor Morini. When this war is over, you will be honored as a hero of my country. In that case, we better make sure they get me name right. John, is that you? What the hell are you doing? Taking care of some unfinished business. Uh-oh. Oh, máme nitro.
Tak, další kolo Mario Kartu. Už tu jednou bylo. Jo, jasný, nesmí pouchnout předtím, než... Já ho chápu, v pohodě. Já ho neodpálím. Víte, že jsem tak kurevsky pozadu, tyhle, ty svině jsou zase někde vepředu. Já mám pocit, že tady se nezačíná za stejných podmínek. Tisíc let velký říši. Pozvedněte svoje korbely na vůdce. Píče, tady věc, to, co jsem právě řekl, to někdo vystřihne a použije to proti mě, že? Kde je sakra těch 13 ostatních jezdců? No, oni jsou právě kurevsky vepředu, ono to je rozkouskovaný, aby si se jako musel aspoň trochu snažit, protože jinak by se předjel jak nic. Ten blondětej kokot, ten začíná vždycky ty vole tak míly před tebou. Tak jo, 11. místo, ty vole, 10 cápů. Je vole, hej, jako já fakt nevím, jestli je doženu, protože... Já fakt nevím, kde jsou. Ještě nemáme sice dokončený ani první kolo, ale já nemůžu najít zbytek, ty vole. Jak moc jsou vepředu, ty píčusové. Zasraný skripty, a dajle. A podívejte se, jak pomalu jede. Jak může být tak kurva daleko přede mnou, když jede, ty vole. Jak stará kropáčková. Zasraný hovada. Ne, asi je to naskriptovaný, takže jsme v klidu. Stejně to potřebujeme odpálit, nepotřebujeme vyhrát. Důležitý je, čere se odpálit, ne zvítězit. Říkal řidič. Jej. Říkal řidič Achmed. Dobré. 9. místo. Koho to tady nevidím přede mnou. El Tirka has a solid lead on the pack. Mind by a rookie driver, then Excursion coming on hard, cutting his way towards the front of the pack. Ty pičo, to právě vybouchlo to letadlo. Dobré, máme 6. místo. Nevím, kde je pan vedoucí. Ale někde přede mnou určitě. Jak s tím do hajzlu kroutí s tím volantem, kundo? Uchvatný, jo. Zemlin! Priman, where are you? The building, they found us, Zemlin. They're trapped. Hey, idiot. Oh, God, these people are unarmed. Priman,
Priman, are you there? Teď nemůžu, soustředím se na závod. Hold on, Joseph. I'm coming for you. Just a few minutes is all I need. Denut. Dirka has gained the lead. Kurt Dirka now trails the rookie driver in second place. Zipej, že mě sleduje z druhého místa, skurvy syn. Pojď, pojď, pojď. Tak už to máme odřízeno, nebo jak? Jak tu úplně na pohodu uklízí, ty vole. Nic se nestalo. Ty krávo, to je Batmobil? Sorry, náckové, ujíždím v Batmobilu. Level 4 alarm. To znamená, že tady jsou tanky v ulici. To je paráda, no. Já budu muset zajet někde na místo, kde je vystřílíme, protože tadyhle s tomu nemám šanci ujet, to je strašně velký kruh. Na té tribuně tam umřela Francesca. Co? To si děláš prdel, ne? Takže jako žádný kozičky už nebudou. Jsme ji viděli dvakrát, co to jako je, ale... Náckové, tyhle s těma tankama to tady fakt přehánějí, kluci. Schválně, ok, jak granáty fungujou. Tak jo, no. Dobře. A po tadyhle s tom si všichni frickové v celý Paříži řeknou. Pohoda. Jako prostě dostali nás, no. Co na to máme říct? Mám říct tu teror?
A vezmu tu teror a co máme ještě 44, já nemám žádnou pušku takhle no. Ale to je jedno, máme káru a musíme jít do Belle. Počkej moment, to je to místo, kde jsou ty tanečnice. Tu mi chceš říct, že oni to tam vystříleli. Takže Francesca teďko umřela a teďko vystříleli Belle. No tak to už v té hře fakt nebou žádný kozy. No nic, tak to můžeme po tady z té kapitole zapíchnout, to už nemá smysl dokončovat. Už není v příběhu nic, co by mě zaujalo. Hold on, Vittori. Almost there. Tady si člověk nemůže prostě ani zajet. Naprosto legitimně ukradený formuly. Já ale nemůžu zalíst dovnitř, že? Ale co bych mohl udělat? Já bych mohl dát absolutně legit schovávací taktiku. Právě nevím, kde to je, kuňa. Počka, schválně, jestli mi to vyjde, jo? That's it. To je moc, ty vole. Ty vole, tohle je snad ještě vtipnější. Tohle je fakt snad ještě vtipnější než to, než Pay and Spray v San Andreas, kdy vy přímo před všema fízlama vyjedete, ty vole, a vyjede to samý auto, akorát v jiný barvě a oni, ty kokot, kam šel, ne? A tady. Vy prostě před naháněčku, vy vyskočíte z hořícího auta, za váma prostě tři tucty nácků připravený. Vy vejdete dovnitř, vytáhnete lofasa a během toho to všechno vybouchne a všichni si řeknou, tady není šance, že by tam byl šéfe, jdeme do jináčí části. Tak jo, ale teďko čere, tohle to bude dost možná brutální, tohle vám zlomí srdce, jestli to tady bude tak, jak si myslím, že to tady bude. Vittori! Sean! You're alive! They took the Kistlers. It's all right, Vittori. Santos. He was helping them. Must warn the others. I will. Just as soon as we get you out of here. Sean. My son. Huh. The crowds will hit the catacombs next. I need to warn the resistance. No nic, tak do klubu už prej nepůjdeme, čere, smolí. The crowds will hit the catacombs next. I need to warn the resistance. Takže jediná možnost ještě Skyler, anebo ta druhá, co má tu úplně šílenou fyziku. No ale jsme teda ve třetím aktu, což má být finální. Ten druhý byl docela dost dlouhý. Teď je otázka, jak dlouhý bude i tady ten finální. Hoši. Ty frickové, nechte toho, ok? Jestli po mně půjde, jestli nedáte pokoj, tak budu nucenej použít svoji naprosto neprolomitelnou taktiku. Budu se muset jít vychcat. Finální akt, třetí akt má jenom tři mise. Sakra, mě hoří auto.
Dobrý. Sorry, Hansi, moment. Duraček Bulovi na stream, kde staví dětský pokojíček CK. Ale jo, to nemůžu přebít, to jako o tom žádná. Na to bych si taky asi pravděpodobně šel dívat. Co? Počkat, počkat. Oh yes. Tak schválně, náckové. Tak schválně. Where were we? Tak, a dokonce máme i zbraně zdarma. Ale to snad ne. V pohodě, mám papíry v pořádku. Povolen ti jen, ihre papíra. Den pas und die reise papíra. Sofort stehen bleiben, ihre papíra. To jsou takový kreténi, ty vole. Včera jako, myslím, že by se dalo říct, že Sean je fakt vychcanej. Tak jo, chybějí poslední tři mise hlavní, no, tak jdem na to. Pohodička, důležitý je být mistr nenápadnosti. Divlin, what are you doing here? Where's Veronique? She's down below with Luke and the others. Then I'll head down. Wait, the Nazis are everywhere. We can't risk revealing this entrance. Is there another tunnel? Yes, across the street, just past the lion statue. You should be able to flank the Germans. Proč musím jako jít jinakým tunelem, kurňa? Když oni tady se schovávají přímo. Jo, vy zmrdí po mně chcete, abych šel nějakým tunelem, protože tady jsou náckové, že jo? A já se zase omylem dostanu do souboje. A když říkám omylem, tak tím myslím... Pohoda. Důležitý je nestresovat se. Že tady po nás střílej a všechno. Tak, jestli tady někdo náhodou... OK. Sorry, chlapci. Ale musím frčet, tyhle katakomby vypadají, že jsou pěkně dlouhé. Wow. Tohle je zase jeden z terror squadů, já si říkám. Ukáž mi tu broku. Should take a while to dig through that. To je zase bordel tady v těch katakombách. Ty náckové jsou nepoučitelní. Do háje. Jsem zůstal přímo v plamení trošku moc dlouho, no.
Takhle to podzemí Němčouři neodhalej. Oni jsou už přímo tady, kurva, v tom tunelu. Já nemůžu jít tím původním tunelem. Protože by to mohli odhalit. A já když sem vlezu, tak ty frickové už tady dávno jsou, ty vole. Tak co mi to tam kurva mektá? I'm gonna need an explosion to bring down that ceiling. I když já jim to tady zase na druhou stranu odpálím, takže oni se pak musí prokopat stejně, takže máme nějaký čas, ale stejně, ty vole. To je tak šílený, jej. Davaj, davaj. Nejvážně, kopni do té bedny. Teď. Tak, jdeme tudy má. Teď nikdo. Tady jaký nikdo. Já normálně fakt jako, kdyby tady najednou byli náckovský zombíci, tak to teprve bude srandy kopec. Co to sakra je, to je teror plamenomet? Tak kopni do té bedny. Ať panstvo nečeká. A? Fakt že jo, teror plamenomet. This is gonna be good. Ty pičo. To nebylo tak dobrý, jak jsem si myslel. Suchu. Ty vole, jít skrz tadyhle ten vchod byl ten nejhorší nápad, jaký měli v tom odboji. Ale kolik jich tady je, kurva? Ne. Nespadnul na mě ten strop, že ne? Nemohl na mě spadnout ten strop, či ne? Nejsem přece úplný kokot, abych nechal strop, který by na mě svítnul, když je to celkem jasně vidět. OK. Jasně, že na mě nespadnul strop. Vole. To bolelo tohle. Ta teďko otázka, či ne? Spawne mě to úplně na začátku? A nebo tam byl nějaký checkpoint, hej? Jaký, co myslíte? Počkej, moment, to je kde? Jo, to je tady u té mříže, noak! Jesus, hell of a lot of bones. What's a few more bones for the...
tam je tak debilně postavený s tím plamenometem. On to může kropit neomezeně. Já se k němu pořádně nedostanu. Jesus, hell of a lot of bones. What's a few more bones for the crypt, Jerry? Počkat, co to je? Co je dole z toho jako za cestu? Aha, se dostaneme sem nahoru. OK. To není špatný nápad. Wouldn't take much to bring down that ceiling. Dobrý, máme checkpoint. Sie haben die Resistance gefunden. Bereitet euch auf den Angriff vor. Pull it together. To je v prdeli, tyhle tadyhle si plamenomety, ty to jako tady nemůžete ani vlítnout do té místnosti, ani tam strčit tyhle ruku. Bez toho, abyste nebyli sežehnutý na úhel. Sie haben die Resistance gefunden. Bereitet euch auf den Angriff vor. Jo, on je ještě jeden za mnou. Sorry, Jules. Sie haben die Resistance gefunden. Bereitet euch auf den Angriff vor. On je totiž tady jeden tyhle přiběhne ze zadu, kterýho já jsem si nevšiml. Wow. Dobrý. That's better. Tyhle katakomby jsou nekonečný, kurva. Je fakt šílený. Looks like a shortcut to hell. Jo. Tohle je nejdebilnější zkratka od ty vole společenstva prstenů. Tohle je druhá Morie. Kokot. Co? Don't shoot, you fucking idiot. It's me, Devlin. Jaký speedrun, ty vole. Jako fakt už kurva zabiju, ty vole. Už jako fakt kurva zabiju. Jesus, looks like a shortcut to hell. Tak. Time for skip. Čeve, na podruhý to nevíde. It's me, Devlin. Jo, to jsem já, celý já. Momentíček, já tady jenom skáču na trubku, díky. Bo to mě úplně odpálilo na tu trubku nahoru. No nic, tak jo.
Jsme to normálně civilizovanou cestou. John, up here. We are running out of ammunition. Then hold your mortar to make every shot count. Sorry I'm late. John, but we saw the explosion. It was... Certain death. Not bloody likely. Damn you, Devlin. How do you expect us to martyr you if you once stayed dead? Sister Mary always said I'd make a better sinner than saint. What the hell are you doing here? I came to warn you. The crowds know you're here. Luke! Tell your men to throw down their arms! You can still save their lives! Santos. He sold you out to the crowds. Led them to the bell. Veronique, your parents are... Not now. We know. Be reasonable, Luke. They only want you and the girl. The others are free to go. You're done making deals, you Judas bastard. Dios mío! You must have made your own deal with the devil, Irishman. Why else would he have kept you alive so long? You can ask him yourself when you meet him. Very well, Irishman. I'll see you in hell. Ty vole, Žid nás prodal. No jasně, jo. Concentrate your fire on the main force. OK. Voda. Jestli máme dost nábojů. Žid nás prodal nácku. Jo, v tom bude nějaký vtip. Ty vole, mám brokovnicu, co mi tady teď moc nehodí. Ale dobrý. Ten poslední kokot se schovává za sloupem. Pohodička. Co to do prdele? To tohle je nejlepší hra, jakou jsem tenhle rok hrál, ty pičo. Tak odolný píčusové, to není možný. Co ty tady, ty čuráku? Free him in time. Go. Take the others and seal the passage behind you. Oh, wow, Luke. We will never forget you. Nor what you have done for this country. Co to? On mi těsně před smrtí takový kokblok zandá? Are you out of your fucking mind? You know what will happen if they take me alive. You have seen Tyrker's methods firsthand. In the end, I will tell them everything. You must not let that happen. I can't do this.
Compassion is a luxury we can no longer afford. The enemy we face has none. Co ti zahybkalo? Veronique se s tím fakt nesere. A kdo to tu nečeká? Even a cat only gets 9 lives. You must be well over your limit. Aye. It's lucky you're here then. We don't give a toss about you. Where's Kessler? On his way back to Germany, I'll wager. Oh, bloody hell. The whole operation's just gone tits up. Bishop's liable to have a coronary. We should have chopped a bastard when we had the chance. That's a habit with you, isn't it? Talking bollocks. You and I are about 2 seconds from doing the business, Devlin. Sorry, mate. I'm strictly butter side up. That's enough. I'll be in touch when we know where the Kesslers are headed. Be ready to move on short notice. The catacombs are lost. We can't ever return there. Can't say I'll miss the place. Where are you going? A lot has happened. I need some time alone. I'll find you. Pane Rival XD, díky za 7. Zdravíčko, pane, další měsíc je tam. Děkuji, děkuji. A Hrkost, děkuji za 11 měsíců. Díky, díky za těch 11. Hej, vítej zpět. Mě poser, ty vole. Tak, nový a silnější zbraně, ale plamenomet by měl být dostupný asi, že? Tak, co to je těle? Já nemám žádnou hlavní misi, tyjo. Co to tady je? Paráda. Můžeme vjet do kanalizace, tady nás nikdy nenajdou. Jsem jim fakticky utekl. Přijde za chvíli dopis? Jo, měl by přijít dopis, no. Zatím může mít na vedlejšáky, no jenže vedlejšák je jenom jeden. Co to je? Ty chceš dopis? Mi dát? A message for you. Ano, jo, jasně. Přistávací plocha, jo. I took the liberty of booking your seat on the next flight to Saarbrücken. Pack light and don't be late. I'll be waiting for you at the airstrip. Tak to jedu ještě zpátky. Lenutík, díky za 2. měsíc, děkuji. Vítej zpátky. Nečekaný 2 měsíce, teda 2 měsíce. Co je tak nečekaný, olej na tom. Chceš říct nečekaně kvalitní, záživný měsíce? A nebo nečekaně promrdaný 2 měsíce? Nebudu si kupovat bouchačky, Scarletka říkala. Teda Skyler kurva, sorry, co mi do toho plete jiná žena na S. Že se máme, že nemáme ty věci pakovat, že stejně pofrčíme někam. Ale ne, ona bude pilotovat. Where's Kessler? Back at work. Doppelseek then. Back to the fucking beginning. Now what? You need to put a leash on this one. I am going with you. You're in over your head, darling. I'd not argue with the lass if I were you. It's your funeral. I'll put you down as close as possible to Doppelseek without getting my arse shot off. Once you've got the Kesslers, return to the airstrip for extraction. We'll be there. Tyhle ten polep na tom letadle, to je ona? Až to vypadá zajímavě. We need to move. The crowds must have seen us coming in.
Tak. Kam to jdeme? Jo, to vypadá úplně jak ona, čede. Wow. Prostřílí do mě. Focus. Co? Počkat, co? Ona je zrádkyně. Já jsem jí jenom jako jen tak lehce střelil, to se může stát každý. Ona jako, víš co ne, ona je rozjetá z toho, jak zabila tyhle toho frajera. Just like she's... No, never mind. It's Skylar. Give him hell, sweetheart. Lítá jako šuka, jo? Okej, proč ne? Dokážu si představit, že obojí musí být kvalitní. You're looking at it. Dobré, dobré, v pohodě. Myslím, že vystupujem, najdeme něco jináčího, miláčku. Gestapo mobil. Kolik jich tady je, ty vole? Kolik je tady těch knácků, ty vole? Do piči, vole. Just like she's... No, never mind. Give him hell, sweetheart. To je, z toho se kouří už teď, kurva. Jde na výměnu okamžitě. I assume you have a plan for getting into Doppelseek? You're looking skvělej at plán, mám. Fakt skvělej plán, jak se tam dostat. Kvapivě ještě furt nehodíme. I'm bloody glad she's on our side. Ježiši. The battery's over there. There, we're in. Alarm! Alarm! Wir haben ein Sicherheitsproblem. Ale, ale, majte i terory. No jo, protože tady bude samej teror, nácek. Do prdele, ty vole. Hej, hej! Ženská, nech to! To Turima, ty vole, Turima už jsme šli, no. Už jsme utíkali, ale... Bylo hnedka na začátku. Nemám munici.
Co se voda o jebe pešem, ty vole? Protože slyšet, ty vole, ten zvuk letadla, no protože Skyler tady furt kroužil, vole, jak přijačka. Tam je ještě třetí, ty vole! Do prdele, tohle je taková mrtka, ty vole. Ten finální akt je úplně šílený. To bude chvilku trvat. Ups. Zajímavý, že takovouhle výzbroj tady neměli, když jsme tu byli poprvé. Takže to bylo ještě před válkou. I když teda už tehdy tam vyhrožovali, že někomu naloží nějaký bratwurst. Sean, what's wrong? Where is your father? There's a laboratory on the other side of a compound, hidden inside the motorworks. Take the girl and go. I'll find Kessler and meet you at the airstrip. But what about... I said go! Here somewhere. It's time to finish this. Time to finish these. Tak jdeme. A je. Dr. Kessler, I've come to get you out of here. Open this door. Somehow I knew I'd be seeing you again. I got you into this mess, Doctor. I've come to see you out. Maria? On our way to the airstrip. We'll meet her there. Then there is just one thing left to do.
We cannot leave without destroying the cyclotron. Come with me. Hurry. Tak jo, doktore, jdeme ještě něco ničit, ej. It's locked. Cover me while I override the mechanism. Jistě, doktore. A? Ty vole, tady je těch inferno parchantů. Tak strašně moc. It isn't over yet. Kessler's here somewhere. It's time to finish this. Dr. Kessler, I've come to get you out of here. Open this door. Somehow I knew I'd be seeing you again. I got you into this mess, Doctor. I've come to see you out. Maria? On her way to the airstrip. We'll meet her there. Then there is just one thing left to do. We cannot leave without destroying the cyclotron. Come with me. Hurry! Say the list of those, Brian. Jo, takhle. Cover me while I override the mechanism. Ty nábojnice, ty vole. Dobrej, můžem. Čiže tady je aspoň hromada munice do tady toho kanónu. I spent years designing and constructing this machine. It's the only one of its kind in existence. It must be destroyed. They will never wield the power they seek. I will burn this laboratory to the ground. Right then. Let's blow this shithole straight to hell. Go to the other control panel. First, we must expose and destroy the cooling towers. As the device overheats, the protective barriers will drop, exposing the core. All set. We must flip the switches simultaneously. Ready? On three. Ein, zwei, drei, flip it! Go now! Destroy the first cooling tower! Flip it! The barrier is down! Hurry! Well done! I will have the next barrier down in a moment. I'm lowering the second barrier. Quickly, Sean. I'm going as fast as I can. Doktore, ty vole. Ty tam jenom přepínáš. Ty tam přepínáš čudlíky. Já musím taky střílet nácky, víš? Do prdele, já to dokázal, ale taky jsem mu toho kurva chcípnul, ne? No, ten checkpoint se tady teďko kurevsky hodil. Kessler, wait till I clear a path. Kessler, to mám, prdele. A jako na tu těžkou obtížnost to není taková prdel, už jakmile si tady objeví inferno squad. We are almost out!
Doc, the door! Open the fucking door! Co to dopít? My friends in London send their love. They're in your debt. I'll know who to call if I ever need to make bail. I'm afraid I have some bad news as well. My sources confirm that Kurt Dierker survived the explosion at the Grand Prix. Son of a bitch! That cockroach must have made a deal with the devil. They won't save him this time. What's the situation on the ground? That stunt you pulled at the race started a wildfire. Now the Nazis have their hands full trying to contain a citywide uprising. Dierker set up a temporary command post at the Eiffel Tower. Rumor has it the bastard's lost his mind. Get me down there. This isn't over yet. No jasný, finále na Eiffelovce, kde sejmeme toho zmrda. OK, to zní jako poslední mise, no. How do you feel, Mr. Devlin? I could eat a nun's arse through a convent gate. I see. But I'll settle for that case of scotch. I was wrong about you, Devlin. We'll make a hero out of you yet. Thanks, but I made other plans. We'll be in touch. Anděl smrti, baby. Tak jo. Where are you going? You know where I'm going. You will need help. No, Veronique. I'll do this alone. Jules was my brother. And my parents. Dierker will be leaving the city soon. We best get moving. Jdeme k Eiffelovce, pojď. Kde je ta fyzika? What the fuck? Nevím, no. Najednou v tomhle outfitu to nějak nefunguje na ní. Sean, there's something I've been meaning to say. It's about June. You don't need to say it. I can see your brother's face every time I close my eyes. I can still see his blood on my hands. And I know I won't ever forget what happened. Stop it, Sean. You cannot go on living like this. Jules was a good man, but he was only one life. One murder among millions. This is not about my brother anymore. This is about something bigger than you or me. Can you not see that? Yeah. I'm starting to. Pardon, potřebuji Eiffelovce. Už to má zepely. Fucking hell. It's a war zone. An uprising. This was Luke's plan all along. To help the people of this city find the courage to fight back. Now, the resistance can't trade punches with the Nazis. They'll be slaughtered fighting like this. They no longer have a leader. Bullshit. They got one. I'm looking at her. But I don't know if I... Yes, you can. Your people need you now, Veronique. But what about Dierker? Leave Dierker to me. Sean! I thought we'd have more time. I wanted to tell you that... Tell me later. A jako co je tohle, vole? Sean, to proč jsi ty, vole, neschoval, vole, na Skyler, ty kokot jeden, irský? No to je jedno, vole. Skyler je stejně taková, vole, dáma vrtošivá. Tak když přiletí, tak stejně pojde do ní, že jo, to je jasný. To je prostě jednorázovka, co víc k tomu říct.
Well, look at that. It's raining Nazis. He's killing everyone. Vole, mu dobře jebnulo, no. Looks like I missed the party. No, to musel být dobrý večírek, jeden fricek tady zabil všechny ostatní, ty vole. Teď mě zajímalo, jak to teda kurva všechno stihnul, ty vole. Potřebujeme nahoru, do baru. Kde je ten poslední výtah, ty vole? Počkej, moment. Kde je ten poslední... Jo, moment, tady jsou schody, už to vidím, už to vidím. Zajímavá exkurze tohleto teda. Jesus, this place is a morgue. Já nevím, jako prostě tohle by normálně působilo, jako jo. Kdyby to bylo ve first personu, vole, na konci kampaně Call of Duty, jo. Jenže tady prostě to je naroubovaný na hru. Kde vy se schováte před ty vole třema tuctama nácků tím, že jdete chcát, jo, kde jako... Prostě to úplně nesedí do toho tónu té hry. To je nacistický kolotoč, ty vole, hej, tak to si dávám, jako ozdobu na vánoční stromeček. Your failure is my failure. My disgrace is yours. The punishment is death. This just isn't your day. Was the only one who ever escaped. It is fitting that you should be the one. I won't argue with that. One day, history will thank us for what we have done. Holding back the Mongol hordes while you people cowered in our shadow. You could never understand the burden of my duty. Killing you could never make up for what I've lost. My friends will still be dead. And I'll still have to live with the things I've done. Is that why you're here? Did you think that by killing me, you could wash the blood from your own hands? That's tragic. We are going to hell, aren't we, Irishman? Maybe. But you'll get there before me. Pěstní zápas, 1v1. Hm.
Is it over? No. It's not over. I'm just getting started. S tím úplně EA nesouhlasí. Jako tohle bylo cool v ten boss fight udělaný tak, že místo toho, aby tam dali nějaký trapný quick time event, tak ho prostě kurva odpálíte. To už trvá nějak dlouho. Mi se kompletní, dobré, jsem to vidět. Prej se nám skočí do bazénu a přežijete to, ne? Že já žádný bazén nevidím. YOLO! Ale jste set? To není úplně, kurva, návrat na velitelství, no. Takhle to nefunguje, ty vole, ty leap of faith. Tak. OK. Máme dohranýho sabotéra, čili. Dali jsme to za 3 streamy. Neudělali jsme úplně moc vedlejšáků, to jako. To fakt ne. Každopádně je to hotov son. Tak, já to jdu zrovna přidat do dohraných her, ať to tam máme, ať na to nezapomenu. Když se na to potom někdo ptá. Takže hra číslo 111, 111. dohraná hra. Sabotér z roku 2009, jo. Tak.